Dobrý den. Já vás vítám na tiskové konferenci na ministerstvu financí. Dovolím si vám představit jednotlivé mluvčí. Nejdříve bude mluvit paní ministryně financí paní Alena Schillerová, následně paní náměstkyně Lenka Dupáková, potom ředitel pražské burzy pan Petr Koblic, pan Zdeněk Čech z Evropské komise, Jana Brodány z Asociace pro kapitálový trh, Zuzana Picková z Czech Venture Private Equity Association a pan Ladislav Minčič z Hospodářské komory. Předávám slovo paní ministryni. Dobrý den, dámy a pánové. Jsem překvapená, v jakém množství jste se tady sešli, vážím si toho. A dovolte mi, abych úvodem představila koncepci rozvoje kapitálového trhu v České republiky na léta 2019 až 2023, což je strategický materiál, na kterém pracovalo Ministerstvo financí zhruba od roku 2015. A jak vidíte, tak je to materiál, který přesahuje období jedné vlády, protože začalo se na něm pracovat za vlády minulé a vlastně měl by přesáhnout i období mandátu vlády této. Takže já se domnívám, že je to důležité. A co si velmi vážím, není to materiál pouze z dílny Ministerstva financí, to je důležité poznamenat, ale spolupracoval na něm vlastně i trh, to znamená spolupracovala na něm Asociace kapitálového trhu, Hospodářská komora, zástupci tu sedí se mnou a vlastně ve výsledku potom je předložen tento strategický materiál. Jeho základním cílem je vytvořit dlouhodobou strategii pro rozvoj našeho kapitálového trhu. A ta koncepce si za cíl kladla takové tři zásadní vize. První vize nebo první cesta, které se chceme dále věnovat, protože samozřejmě tento strategický materiál otevírá cestu k dalším legislativním úpravám a k dalším diskuzím. Tímto jsme chtěli nastínit, jakou cestou půjdeme, tak ta první cesta má zlepšit kvalitu a odolnost úspor českých domácností. Ono to zní tak vzletně a vznosně, ale potřeba se na to podívat prakticky a vy to víte, většina z vás, že v podstatě na účtech českých domácností se dnes nachází asi 2,6 bilionu korun, což jenom pro vaši představu je polovina HDP. A naši občané jsou konzervativní, drží své prostředky především v takových těch tradičních finančních produktech, na účtech českých bank, tam nepříliš jsou zhodnocovány a my se domníváme, že touto koncepcí prodiskutovanou jsme chtěli otevřít cestu k tomu, aby se vytvořila další cesta pro investice pro české občany. Aby třeba oni neukládali si peníze jenom u bank nebo případně do penzijních fondů, protože dnes motivujeme například odpočtem, daňovým zvýhodněním, penzijním pojištěním, motivujeme životní pojištění a prostě zamyslet se nad tím, zda bychom nemohli tuto cestu rozšířit a pokračovat v ní a ta daňová například jako jeden z takových zásadních nástrojů rozšířit. A tím samozřejmě rozšířit i jakési portfolio pro české občany, pro české domácnosti, pro zhodnocování jejich úspor. Druhá cesta, kterou se zaobírá tato koncepce, je nabídnout malým a středním podnikům vhodné alternativy k bankovnímu financování, protože my dneska české firmy jsou velmi závislé na financování z úvěrů a ne vždycky to musí být vhodný nástroj k jejich rozvoji, protože myslím si, že půjčky tvoří až 26% zdrojů financování českých firem. Takže vlastně snažit se zamyslet nad tím, jak přivést je například na burzu, jak jim umožnit využívat jiné finanční nástroje, diskutovat to s dalšími rezorty musíme, s ministerstvem spravedlnosti, zvažovat třeba snížení základního jmění u kapitálu pro akciové společnosti, posílit důvěru v tuto činnost, to je důležité. Je to hodně o důvěře, že prostě firmy nevěří těm zdrojům a těm formám financování, které jsou s tím spojeny a samozřejmě s tím potom by souvisely i určité zpřísnění pravidel a další s tím spojené otázky.
No a pak samozřejmě poslední cesta, kterou se koncepce zaobírá, je zvýšení objemu obchodu a tržní kapitalizace burzy cenných papírů Praha. A to už vlastně se dostáváme přes ty dvě cesty k té třetí, protože pokud nebudeme mít dluhopisy, nebudeme mít dostatečné tituly, tak ta burza se bude pořád vlastně pohybovat v tom rozsahu, v jakém se pohybuje, a potřebujeme přilákat, bo mělo by to být cílem těch dalších kroků, které tato koncepce otevírá, přilákat více emitentů na burzu. Takže to jsou tři základní cesty. Samozřejmě berme to tak, že je to jakýsi strategický materiál, na základě něhož musí být diskutovány konkrétní legislativní kroky, a to ve spolupráci s dalšími rezorty, ale samozřejmě hlavně s trhem, ať už je to s asociací kapitálového trhu, s hospodářskou komorou a s dalšími významnými subjekty. Děkuji teď za pozornost. Děkuji a nyní poprosím o slovo paní náměstkyni Dupákovou. Já děkuji, dobré odpoledne, vážené dámy, vážení pánové. Já předně děkuji paní ministryni za úvodní slovo a dovolte mi nyní představit konkrétní opatření, která jsou navržená v koncepci rozvoje kapitálového trhu v České republice. Z navržených opatření se zejména jedná o takzvaný stále diskutovaný účet dlouhodobých investic, který nabídne občanům možnost využít existující daňové úlevy pro penzijní fondy a životní pojištění i na další finanční produkty, kterými lze spořit na stáří. Což je vnímáme v souladu se zásadou daňové neutrality a také v souladu s programovým prohlášením vlády. V oblasti penzijních fondů by měly být také provedeny změny, které budou občany motivovat k vyšším měsíčním úložkám a usnadní jim využití dynamičtějších strategií. Bude nově například umožněno spíše a snadněji přejít z transformovaných fondů do účastnických fondů a v jejich rámci využít méně konzervativní strategie. Dnes nutí regulace penzijní fondy investovat výrazně konzervativně, což přináší samozřejmě nízké zhodnocení vložených prostředků, které často nepokryje ani inflaci. To je samozřejmě v rozporu s dlouhodobou povahou těchto úspor. Nechceme samozřejmě nějak zvýšit riziko pro účastníky. Řešením by bylo vytvořit nový typ účastnického fondu, který bude moci investovat i do alternativních aktiv a dosáhnout tak vyššího zhodnocení. Alternativními aktivy mohou být například nemovitosti, fondy kvalifikovaných investorů, fondy typu private equity. Tedy nejde o vysoce rizikové investice u všech případů. Využití samozřejmě nových možností by bylo zcela dobrovolné a zůstala by zachována možnost pro penzijní společnosti vždy nabídnout klientům i investování ve fondech s konzervativní investiční strategií. Dalším cílem je snaha o rozvoj trhu s korporátními dluhopisy. Zejména budou přijatá opatření k posílení ochrany drobných investorů zavedením přísnějších informačních povinností i pro emise dluhopisů, kde je třeba zveřejnit jejich prospekt. Cílem je poskytnout dostatek informací a tím ochránit drobné, nekvalifikované investory. Korporátní dluhopisy přináší vyšší zhodnocení a přitom nejsou tak rizikové jako investice do akcií, které vykazují výrazně vyšší volatilitu. Podrobnější regulace emisí dluhopisů zvýší ochranu drobných investorů, kterým jsou dnes nabízeny poměrně rizikové dluhopisy a nejsou dostatečně chráněni, což je vnímáno a v řadě případech se ukázalo jako poměrně velký problém. Dalším opatřením, které v koncepci je navrhováno, je vytvoření, a paní ministryně o něm mluvila, je vytvoření jednodušší formy akciové společnosti po vzoru Slovenska nebo Polska.
Založení akciové společnosti dnes vyžaduje základní kapitál ve výši 2 milionů korun. Tato výše je však pro začínající inovativní společnosti, tedy ony startupy, často příliš vysoká a zároveň potřebují pro získání především mezinárodních investorů a expanzi na globální úrovni standardní nástroje v podobě akcí. Stává se proto, že nadějné české startupy zakládají své právní formy v zahraničí a následně se tam i přesouvají. Řešením by proto bylo vytvoření jednodušší formy akciové společnosti s nižším požadavkem na základní kapitál. Jak už jsem zmínila, v současné době inovativní společnosti chtějí vydávat akcie, ale nemohou. Když si založí společnost s ručením omezeným, mohou sice vydávat cenné papíry ve formě kmenových listů, to však není adekvátní alternativa k akciím, neboť kmenové listy nemohou být obchodovány na veřejném trhu ani přímo nabídnuty veřejnosti. Z těchto důvodů vnímáme, že toto opatření v podobě jednodušší formy akciové společnosti by vylepšilo ten současný věc a současnou stránku. Součástí koncepce je i snaha o podporu investorů typu Business Angels, což jsou bohatší lidé s podnikatelskými zkušenostmi, kteří investují do startupů a pomáhají jim v dalším rozvoji. Tím pomáhají transformaci české ekonomiky na ekonomiku inovativního typu a zvyšují tak její celkovou konkurenceschopnost. Tento cíl je v souladu s vládní koncepcí Digitální Česko a inovační strategie 2019-2030. Já v tuto chvíli, my se ještě budeme bavit potom asi i následně konkrétně o jednotlivých opatření, které se dělí na opatření na podporu domácností, opatření na podporu emitentů, opatření na podporu tržní infrastruktury a opatření na podporu státu. V tuto chvíli bych ale předala slovo panu řediteli Koblicovi, řediteli Pražské burzy, který nás seznámí s úhlem pohledu Pražské burzy. Děkuji. Dobrý den, moc děkuji za pozvání a hlavně děkuji za tuto iniciativu, která už nějaký ten rok trvá. Bylo řečeno, že od roku 2015, myslím si, že tým pod vedením pana magistra Králíka udělal hodně práce, ale hodně práce nás ještě čeká. Také moc děkuji paní ministryni, která na tuto seanci zavítala. Věřte mi, že za 25 let, kdy jsem na kapitálovém trhu a za 16 let ve funkci jsem, myslím, ještě na žádné z podobných akcí, a jsem je absolvoval už hodně, ministra neviděl. Vždycky maximálně přišel náměstek, který se po 5 minutách omluvil, takže děkujeme. Budeš to nějakým důkazem podpory. Ke kapitálovému trhu musíme si uvědomit, že rozvoj firem, inovace, inovativní nápady, dlouhodobý růst je všude na světě financován equitou, akciovým kapitálem, ne bankovním dluhem. A tohle doufám nemusím zdůrazňovat, ostatně to vidíme z grafů, které jsou v té koncepci na mnoha stránkách uvedeny. Koncepce zmiňuje, že cílem je zvýšení tržní kapitalizace a přivedení více firem na český kapitálový trh a udržení tímto udržení velké části investic a peněz českých občanů doma. Nevidím opravdu velký smysl v tom, aby čeští občané většinou investovali do zahraničních fondů nebo do firem v zahraničí. Nevede k tomu jednoduchá cesta, to vám mohu potvrdit, že tento problém řeší prakticky všechny střední a malé kapitálové trhy v celé Evropě. Jako nový prezident Evropské federace burz vám můžu říct, že o tom se bavíme na každém jednání, které absolvujeme. Dá se s tím něco dělat? Podle mě dá, byť omezeně, ale dá. Omezeně proto, začnu tím negativem, protože mnohá regulace, kterou by bylo dobré trochu upravit, je dána Evropskou unií. A velice často, ne vždycky, ale velice často dochází, že vzniká regulace one size fits all
a regulace, která se prostě nehodí rozvoji malých kapitálových trhů. Je to logické, ta regulace je většinou psána těmi experty z nejrozvinutějších kapitálových trhů v Evropě, což jsou většinou Angličani, Němci, Francouzi. Například takový MiFID II, a nebojím se toho označení, je podle mě téměř zločinem na malých a středních kapitálových trzích v Evropě. Když se mi někdo ptá, co se s tím dá dělat, tak já řeknu, tak nejlépe to celý škrtnout, ale vzhledem k tomu, že takto Evropská unie nefunguje, tak to zevrubně předělat. Já doufám, že tento názor malých a středních trhů se dostane do povědomí politiků z těchto trhů a bude daleko více zaznívat v Evropské 27 po Brexitu, kde rozvoj kapitálových trhů bude výlučně v rukou Evropanů minus Anglie, což podle mě výrazně otevře prostor pro názory středních a menších zemí. Nicméně dělat se s tím dá i něco lokálně. Na příkladu zemí, jako je Polsko nebo Švédsko, vidíme, že privatizace přes burzu, z přesměrování penzijních peněz na kapitálový trh, případně daňové incentivy při investování do malých a středních firm jsou tou cestou a ten trh v těchto zemích a nejenom v nich to výrazně posunulo. Slabý český kapitálový trh vidíme spíše jako ekonomický nebo obchodní problém. Problém nastavení vztahů mezi jednotlivými subjekty. Velice často se dostáváme do situace, že dělat transakce na kapitálovém trhu se nezdá institucím na kapitálovém trhu, bankám, emitentům, jako výhodná transakce, že existují daleko snadnější cesty, jak vydělat svoje fíčko. Tohle se velmi těžko mění, ale doufám, že některými našimi iniciativami, jako je Start trh pro malé firmy, dokážeme tuto zažitou představu a metodu změnit. Myslím si, že infrastrukturálně český kapitálový trh je v zásadě připraven. Před MiFIDem jsme obchodovali až desetinásobný objem, než který obchodujeme nyní. Měli jsme téměř větší objem obchodů než na vídeňské burze. Dvakrát během posledních 15 let byla Česká republika místem, kde se událo největší IPO v Evropě během daného čtvrtletí. To znamená, že infrastrukturálně tomu trhu zas až tak moc nechybí. Právně dalo by se něco vyladit, ale nemyslím si, že to je ten hlavní problém. Problémem je, že jsme číslo jedna také v delistinzích. To znamená v situací, kdy někdo přijde, a v českých podmínkách je to většinou private equity fond anebo nějaký ultrabohatý family office. A prakticky stejným tempem, jako se nám daří ty firmy na trh doplňovat, tak jsou z toho trhu stahovány. Je to opravdu někdy frustrující. Někdo tomu říká normálně ekonomický koloběh, ale u nás je to opravdu extrém. Burza je připravena se podílet na všech analýzách. Vidím, že spousta těch bodů tam je ve formě, je nutné udělat analýzu a pak to pokračuje nějakým tím tématem. Jsme připraveni se na tom podílet, pracovat, máme na to odborníky, kteří si myslím, že kapitálovému trhu rozumí. Důkazem našeho odhodlání budíš právě to, že jsme spustili minulý rok trh pro malé a střední firmy Start. Nemusím zdůrazňovat, že to není nic, na čem by burza mohla vydělat. Každý, kdo zná trochu poměry na kapitálovém trhu, si snadno spočítá, že je to pro nás čistá charita, nebo lépe řečeno, že tím dodáváme kapitálovému trhu něco, co nemá a na čem my pravděpodobně nikdy nemůžeme vydělat. Ale chceme to dělat. Je to důležité pro emitenty, je to důležité pro investory a je důležité, aby ten trh a to působení na tomto trhu bylo pro ně výhodné. Jasně ukázal, že existuje mnoho podniků, který mají zájem vstoupit na kapitálový trh, podstoupí tu cestu na kapitálový trh a existuje solidní množství investorů, kteří mají zájem si ty akcie v těchto podnicích koupit. Potřebovali bychom ještě mnohem větší zájem investorů, zejména od tradičních bank v České republice, které bohužel tento projekt zatím nepodporují tak, jak by mohli. Chtěl bych zde pochválit i našeho regulátora, protože myslím si, že Česká národní banka působila velice pozitivně při nastavování trhu Start. Prakticky od samého počátku byli vůči tomuto projektu velmi pozitivní a vycházeli nám velmi vstříc v
v interpretaci některých předpisů, které bylo nutno vlastně nově vysvětlit. A jsme rádi, že se do programu koncepce dostaly některé body jako nutnost dostat peníze z peněžního trhu na kapitálový trh. Můj bonmot o tom, že české penzijní fondy jsou vlastně money market fondy a s penzijníma fondama svým stylem investování nemají vůbec nic společného, je dlouhodobě známý lidem, kteří mě slyšeli již mnohokrát na toto téma mluvit. Je důležité, že stát si uvědomuje důležitost indexů pro dnešní kapitálový trh. Bohužel absolutní většina peněz na kapitálovém trhu je investována pasivně podle indexů. Je potřeba mluvit s providery těchto indexů. Ve zprávě je zmíněný největší, skoro monopolní provider indexů pro emerging market trhy MSCI. Je potřeba s nimi mluvit o tom, aby se tyto indexy rozšířily. My jsme na toto malí páni, předpokládám, že se státem ta debata bude více vyrovnaná. A jsem rád, že stát si jasně vytýčil některé domácí úkoly, které je ještě na kapitálovém trhu potřeba udělat, jako internacionalizace účetnictví, překládání dokumentů včas do angličtiny, ohledně regulace na kapitálovém trhu a tak dále. Moc děkujeme za pozvání k tomuto projektu a jsme připraveni se na tom dále velmi intenzivně podílet a ještě jednou děkujeme za takové reprezentativní účast. Děkuji panu Koblicovi a nyní bych předal slovo panu Čechovi z Evropské komise a to mimo jiné z toho důvodu, že tato koncepce je podpořena nezávislou analýzou Světové banky, která má s těmito analýzami zkušenosti i v jiných zemích a tato analýza byla umožněna díky podpoře Evropské komise, Evropské unie v takzvaný program na podporu strukturálních reform. Tak dobré odpoledne, ještě jednou díky za pozvání na dnešní tiskovou konferenci. Opravdu já tady dnes zastupuji útvar Evropské komise na podporu strukturálních reform a jsem velmi rád, že Evropská komise mohla zpracování koncepce podpořit. Jak možná víte, tak útvar na podporu strukturálních reform byl založen již v červnu 2015 a na úvod bych k tomu mohl říct pár věcí. Program na podporu strukturálních reform umožňuje komisi poskytovat cílené odborné znalosti, které pomáhají členským státům provádět reformy, jež považují za nezbytné. Za druhé, program čerpá odborné znalosti z osvědčených postupů z celé Evropy, čili tyto znalosti jsou sdíleny jednotlivými členskými státy a vycházejí i z mezinárodních organizací či ze znalostí útvarů Evropské komise. A za třetí, služby programu vycházejí z priorit stanovených žádajícím členským státem, čili jsou to samotné členské státy, které žádají o podporu jednotlivých reform a právě jedna z těch reform, která byla zažádána již v roce 2015-16, byla právě podpora rozvoje kapitálového trhu v České republice. A právě tím, že se Česká republika zapojila již tak brzo právě do tohoto programu, tak Česká republika byla určitým průkopníkem i díky právě ministerstvu financí v této oblasti a dnes vydaná koncepce vychází, jak zde magistr Králík říkal, z dřívější diagnostiky kapitálového trhu, která byla učiněna ve spolupráci se Světovou bankou, která byla dokončena v roce 2017. Takže doufáme, že tato koncepce je užitečným krokem v reformním procesu, který pomůže českým orgánům a účastníkům kapitálového trhu při dalším rozvoji kapitálových trhů. Jak ta zpráva ukazuje, tak české kapitálové trhy v tom mezinárodním srovnání, ve srovnání s ostatními členskými zeměmi nebo i globálně jsou stále nedostatečně rozvinuté a česká ekonomika přitom vytváří, jak paní ministryně říkala, řadu solidních nebo solidní objem úspor, které by bylo moudré využít produktivním způsobem. Takže toto je něco, co Evropská komise podporuje již od doby po velké hospodářské krizi, kdy právě ústředním určitým
prioritou Evropské komise, současné Junckerovy komise, je zavedení takzvané unie kapitálových trhů, či to znamená takový určitý odklon od nejenom bankovního financování, ale směřovat směrem více na kapitálové trhy. Přesně jak pan Koblic říkal, že i to posílení kapitálových trhů může posílit inovativní potenciál ekonomiky. Čili moje ještě jedna věcná připomínka, co se týká podpory reformy v oblasti penzijních produktů nebo penzijního trhu v České republice. Před 2 týdny Evropská komise zveřejnila roční ekonomickou analýzu, takzvanou zprávu o České republice, a jedním z těch hlavních závěrů je určité negativní hodnocení dlouhodobé udržitelnosti veřejných financí v České republice, neboť v dlouhodobém horizontu do roku 2070 naše projekce ukazují, že česká populace bude relativně rychle stárnout a předpokládáme, že fiskální výdaje na důchody vzrostou do roku 2070 o 2,7% HDP, což je jeden z nejvyšších nárostů v rámci EU. A jsem přesvědčen, že reforma kapitálového trhu by mohla přispět k rozvoji penzijních produktů, což by mohlo přispět k určitému finančnímu zajištění pro české občany i na stáří. Čili jenom ještě druhá poznámka ohledně toho, že zde bych chtěl poděkovat lidem z kapitálových trhů, lidem z kolegům z Ministerstva financí. Ten proces při přípravě této koncepce byl velice inkluzivní a musím mluvit za kolegy z Útvaru pro podporu reforem, že si velmi cenili spolupráce a myslím si, že určitým rysem byla určitá inkluzivita a dialog mezi českými orgány a zástupci účastníky trhu a dalšími zúčastněnými stranami. A domnívám se, že je velice důležité se zamyslet nad tím, že by tento dialog nebo by mohl dále pokračovat například i ve více institucionalizované podobě, například kdyby se povedlo vytvořit nějaký výbor v úvozovkách kapitálového trhu, do něhož by mohly být zapojeny zúčastněné strany a mohly by pokračovat směrem k dalším reformám, přičemž vnímáme tuto koncepci jako určitý první krok směřujícím k reformě, k celkové reformě kapitálového trhu v České republice. Poslední věc úplně při této příležitosti bych rád podotkl, že kapitálové trhy nejsou jedinou oblastí v České republice, kde se Útvar pro podporu strukturálních reform angažuje. Útvar spolupracuje s českými orgány na více než 30 projektech a z toho již 4 byly dokončeny a patří mezi ně například podpora reform v oblasti provádění služeb elektronické veřejné správy, posílení iniciativ v oblasti energetické účinnosti nebo v elektronizaci zdravotnictví. Takže doufáme, že tato spolupráce bude dále pokračovat nejenom v oblasti kapitálových trhů, ale i v jiných reformních oblastech a za tímto účelem proběhne jako v každém roce nové kolo žádostí o podporu, kde doufáme, že se českým orgánům zadaří a tyto reformy budou moci dále pokračovat. Po roce 2020 v rozpočtovém období 2021-2027 se jedná o relativně velké finanční obálce právě pro formu podpory reform v této formě, takže myslím si, že toto není poslední oblast, kde Evropa mohla podpořit strukturální reformy v České republice a že to bude pokračovat i do budoucna. Děkuji za pozornost. Děkuji a teď bych poprosil o slovo Janu Brodány z Asociace pro kapitálový trh. Tak dámy a pánové, za mě těž prajem všetkým krásný dobrý deň. Ja si nemôžem pomôcť, ale ja musím začať s poďakovaním. Mám 3 poďakovania, takže to bude stručné. Prvé rozhodne patrí Burze cenných papíru, asociácii CVC a hospodárskej komore, ktoré boli prvé 3 subjekty,
které při našich snahách otvoriť otázku vzniku koncepce rozvoje kapitálového trhu byly ty subjekty, které sice přes počiatočnú skepsi, ale sa od začiatku zapojili do tejto aktivity, jak podporou, tak prípravou konkrétnych návrhov. Druhé poďakovanie patrí všetkým zapojením, ktorí sa podielali na vzniku koncepce. Koncepce bola mnohonásobne vydiskutovaná. Za posledných 5 rokov sa v podstate každý jeden návrh diskutoval minimálne 3 až 4 krát, takže je to skutočne dokument, ktorý vychádza z veľkého odborného know-how. A samozrejme najväčšie poďakovanie patrí ministerstvu financií, že túto iniciatívu dotiahol do takto úspešného konca. Sekce pani námestkyne Dupákové, tím pana Aleše Králika, kolegovia z daňového odboru ministerstva financií a pani ministrine, my si veľmi vážime vašu účasť na dnešní tiskové konference, takže i pani ministrine, celému ministerstvu patrí veľká vďaka, že koncepci pripravilo a dotiahol do úspešného konca. Z čoho koncepce vychádzala, alebo prečo vôbec trh poptával koncepci? Keď sme si položili túto otázku niekedy koncom roku 2014, tak sme si povedali, trh vo veľkosti, alebo sektor veľkosti 1,4 biliónu KČ, data ku konci roku 2018, tak tomu chýba nejaká základná vize, nejaký smer, kam by mal smerovať, a popis spôsobov, akými by sa mal do tohoto smeru uberať. A v dobe, kedy sa táto otázka otvorila, i lesní školky mali vlastnú koncepciu a zrovna kapitálový trh ju nemal. A druhá otázka, a prečo sme začali vôbec riešiť, alebo prečo sme si povedali, že by mala byť nejaká koncepcia prijatá, tak to bolo, že sme vychádzali z premisy, že strecha sa má opravovať, když je hezky. K tomu sa viaže aj vtipná príhoda, že zástupcom Svetovej banky, ktorí diskutovali s účastníkmi trhu, tak asi tri subjekty nezávisle po sebe povedali, strecha sa má opravovať, zabudli dodať, když je hezky, a zástupcovia Svetovej banky sa snažili dekodovať, čo to je za české rčení, strecha sa má opravovať. Tak sme im proste vysvetlili, že skutočne vychádzame a pripravujeme koncepci v dobe, kedy je ekonomická konjunktúra, kedy sa dá pracovať na nejakých mechanizmoch, ktoré môžu podporiť rozvoj českej ekonomiky i v dobách, kedy tá ekonomická situácia nebude úplne najlepšia. No a tretia vec, to bolo jednoznačne umožniť českým domácnostiam investovať v Českej republike do českých projektov, do českých firiem. O čom koncepce není v žiadnom prípade, to nie je o nejakom nahradení bankového financovania. Je to o umožnení financovania prostredníctvom kapitálového trhu a zavedení teda určitej diverzifikácie, jak na strane investorov, tak na strane podnikov. A ten princíp, z ktorého sa vychádzalo, to nie je žiadne obmedzenie zahraničných investícií, ani obmedzenie zahraničných nástrojov, ale je to umožnenie takého prostredia, kde by fungovali české investície a české nástroje. Takže nejedná sa o nejakú revolúciu, jedná sa o evolúcii v oblasti kapitálového trhu. Kľúčové opatrenia z pohľadu asociácie pro kapitálový trh sú asi tri. Prvé je určite účet dlhodobých investíc, ktorý prináša daňovú neutralitu i pre investičné produkty, ktoré v momente, kedy sa toto opatrenie príjme, budú môcť slúžiť ešte lepšie a viacej ako prostriedok zabezpečenia na stáří. Druhé opatrenia súvisia s finanční gramotnosti, ono je to obecné téma, u ktorého sa zdá, že o ňom sa pořád mluví, ale nič sa nehybe. Každopádne i my sa zavezujeme k tomu i naďalej šíriť finančné vzdelávanie tak, aby české domácnosti sa dokázali kvalifikovane rozhodovať o svojich financiách. A tretia otázka, ktorá bola kľúčová, tak to je rozhodne niečo ako záväzek ministerstva financií sa podieľať i naďalej na príprave európskych predpisov. V súčasnej dobe drtivá väčšina predpisov, ktoré sa dotýkajú kapitálového trhu, prichádza z Európskej únie.
keď som diskutovala s kolegami v Bruselu, tak môžem veľmi potešene konštatovať, že jak ministerstvo financií, tak Česká národná banka sú aktívnymi hráčmi pri vyjednávaní európskych predpisov a my sme radi, že sa k tomuto hlásia aj naďalej. Je tam jedno opatrenie, ktoré je veľmi aktuálne, to je otázka dlhopisov. Je to skutočne otázka, ktorá je teraz veľmi aktuálna a skôr problematická a sme veľmi radi, že koncepce sa dotýka aj tejto otázky, ktorá je otázkou posledného roku dvoch. Konkrétne dopady koncepce záležia až na jej implementácii v praxi. Každé opatrenie na papiere vyzerá hezky, otázkou ten jeho skutočný dopad sa ale až ukáže, keď sa implementuje. My ako trh sa aktívne hlásime k jednakej koncepcii, ale aj k tomu, že budeme sa podieľať na jej uvedení v život tak, aby priniesla čo najväčšie benefity českým domácnostiam, trhu, podnikom a českej ekonomike ako takovej. Děkuji a nyní bych poprosil slovo paní Pickovou z CVCA. Dobrý den, dámy a pánové. Já bych vás ráda poděkovala, že jste dorazili v tak hojném počtu za asociaci CVCA, což je asociace Czech Private Equity a Venture Capitalu. My jsme sdružení právnických osob, které sdružují podstatě fondy Private Equity a Venture Capitalu a dále poradce, kteří působí na tomto trhu, to znamená advokáty, daňové poradce, ale i financující banky a pojišťovny, které působí při realizaci transakcí v této oblasti. Já bych v první řadě poděkovala, byť už Jana Brodany tady poděkovala téměř, nebo asi všem, kdo se na té koncepci podíleli, ale chtěla bych poděkovat panu Králíkovi a jeho týmu jmenovitě, že s námi celé roky diskutovali koncepci, respektive ta témata, které naše odvětví pálí nebo které cítí jako důležité, že by měly být dlouhodobě řešeny a že tomu naslouchali a neskazovali tato témata ze stolu jako neopodstatněná. Naše asociace usiluje především o to, aby se dlouhodobě rozvíjelo i jiné než bankovní financování v rámci českého podnikání. To, co vidíme, je, že často podniky ani nevědí, že zde existují jiné možnosti prostřednictvím kapitálového trhu a mimo jiné i toho, aby do nich vstoupily fondy private equity nebo venture kapitálu. Nebudu se tady detailně zaobírat tím, co všechno jsou ty cíle, které v rámci kapitálového trhu prosazujeme. To, co koncepce řeší a co bylo vlastně to nejdůležitější téma, které jsme rádi, že se zohlednilo, je to, aby institucionální investoři mohli a byli reálně motivováni k tomu investovat do private equity fondů. My jsme navrhovali, aby se umožnilo účastnickým penzijním fondům vůbec investice do této třídy aktiv při zachování principu řízení rizik s nějakým limitem pro vyšší investice poměr na hodnotě majetku v účastnickém fondu. Dále jsme navrhovali, aby zde byl nějaký rozumný alokační limit ve třetím pilíři pro alternativní třídu aktiv zahrnující private equity a dále zahrnutí private equity do skupiny fondů, do kterých mohou investovat dynamičtější profily. Toto téma bylo do koncepce zahrnuto, takže za nás je zde velká spokojenost a pouze věříme, že nezůstane pouze u toho, že koncepce bude na papíře, ale že reálně zde bude nějaká další legislativní aktivita a reálné naplňování v rámci trhu. Já už bych asi více tady se do technických detailů nepouštěla a předala bych slovo dalším. Děkuji. Děkuji. Já poprosím ten mikrofon, do kterého mluvila paní Picková, jestli můžete přisunout panu Minčičovi, ten druhý je pouze na nahrávání. Děkuji. Prosím teda o slovo za hospodářskou komoru pana Minčiče. Ještě třeba ho zapnout. No, je to pěkné. Takže vážená paní ministryně, kolegyně, kolegové, dámy a pánové, připojuji se předně k již vyřčeným díkům, ale chtěl bych přispět ještě pár střípky do celkové mozaiky dnešní tiskové konference. Především z pohledu potenciálních emitentů.
Komora jako největší reprezentant podnikatelů v České republice provádí v rámci své 15-tisícové členské základny různá tematicky zaměřená šetření. Do anket se zapojuje něco mezi 300 až 1000 respondentů napříč odvětvími, regiony, velikostní strukturou biznesu. V celku spektrum těch odpovědí odpovídá struktuře české ekonomiky. Dovolím si ukázat pár výstupů, které mají přímou souvislost s dnes prezentovanou koncepcí. Pravidelně mapujeme bariéry pro podnikání. Už několik let trápí podnikatele především situace na trhu práce. Souvislost zatím nevidíte, ano. Už několik let, to takto je, rostou mzdové náklady, a to ne vždy v relaci s růstem produktivity práce. Podnikatelům v důsledku rostoucích mzdových nákladů ne vždy zbývají prostředky na pořízení nebo vytvoření nové techniky, moderních technologií, moderních postupů, na rozvoj nezbytných inovací. Bez toho není možné přecházet k produkci s vyšší přidanou hodnotou, udržet a posilovat konkurenceschopnost. Zde spatřuji prostor pro možnost získat potřebné prostředky nebo chybějící prostředky na kapitálovém trhu. A jeden ze zásadních důvodů pro existenci koncepce a její velmi vysokou aktuálnost. Prosím další snímek. Při uvažování o nezbytných technických a technologických změnách, o expanzi, podnikatelé dosud uvažují bohužel dost a dost stereotypně, pokud jde o možný způsob financování. Jak vidíte, prosím o další snímek. Jak se konstatuje ostatně už ve východiscích k prezentované koncepci, podnikatelé jsou nejsvolnější, nejochotnější k návštěvě banky a v případě nezbytnosti preferují bankovní úvěry. Prosím dále. Velkou výzvou je v tomto kontextu rozšíření znalostí o finančním řízení firmy, o sledování relevantních ukazatelů, které by mohly indikovat i jiné možnosti efektivního financování. Právě zvýšit informovanost firem je velkou výzvou pro stát, pro subjekty tržní infrastruktury, ale i pro podnikatelské organizace samotné, jako je třeba právě Hospodářská komora České republiky. A prosím, poslední věcný snímek, který nevychází z dat Hospodářské komory, ale vypůjčil jsem si statistiku bankovní z České národní banky. Již delší dobu mne zneklidňuje údaj o poměru úvěru k vkladům. Mluvím o firmách, o nefinančních podnicích. Tento ukazatel je zhruba dvakrát menší než v těch sousedních zemích, k nimž máme ambici konvergovat. Mluvím o Rakousku nebo Německu. Ukazuje to nejenom na možné rezervy ve využívání bankovních úvěrů, ale i na hypotézu, že potenciál investorů nespočívá jen v domácnostech, jak je třeba explicitně zdůrazněno v koncepci, ale i přímo v samotném firemním prostoru. I firmy by mohly lépe zhodnocovat nevyužitá peněžní aktiva právě na kapitálovém trhu. Děkuji vám za pozornost, to byl poslední střep do té mozaiky. Dobře, moc děkuji a nyní je prostor pro vaše dotazy. Máte mikrofony na každém stolu, takže byste se přihlásili a můžete pokládat dotazy. Ano, prosím. Slyšíte? Mně se to... už je to zapnuté. Jitka Vlková z Mladé fronty Dnes. Mohli byste upřesnit, jak chcete zvýšit ten limit pro daňový odpočet u
u drobných investorů a případně jak chcete zjednodušit přechod z transformovaného fondu do účastnického fondu? Děkuji. U toho prvního mám taky samozřejmě na mysli penzijní fondy. Děkuji. Dobře, děkuji za dotaz. Tyhle návrhy, co jsou obsaženy v koncepci, jsou zatím obecné. Jo, na těch dalších, to znamená podrobné parametry účtu dlouhodobých investic, přesně na definování úrovně daňové slevy, daňového zvýhodnění, ještě se povedou diskuze. Jo, jednak u nás a jednak vlastně napříč rezorty. Takže v tuto chvíli jako bych neráda se zavázala k nějakým podrobným parametrům nástroje. Ta koncepce má cílit jako nějaký cíl, nějaký směr pro budoucnost a pro další diskuze. A to je v této chvíli ten její hlavní účel. Ale děkuju. A určitě, jakmile budeme mít konkrétnější parametry, tak vás o to budeme informovat a budeme je řešit dál, včetně legislativy. Děkuju. Já bych to komentoval. Zatím budeme připravovat konzultaci, aby jsme zjistili, jaké jsou hlavní překážky, které brání tomu přechodu, ale zatím máme informaci o tom, že tím hlavním překážkou je to, že pokud člověk dneska přechází z transformovaného do účastnického fondu, tak mu ta účast v tom transformovaném fondu zaniká. A řada lidí z různých důvodů chce v tom transformovaném fondu ty prostředky ponechat, takže ta myšlenka je taková, že bude možné investovat do účastnického fondu, aniž by člověk musel zrušit ty svoje investice v tom transformovaném fondu. Nějaké další dotazy? Tak vzhledem k tomu, že... Ano, dobře, další dotaz. Alena Šbestová, EY. Děkuji za tu dnešní prezentaci a za všechnu tu práci, kterou jste věnovali vytvoření koncepce rozvoje kapitálového trhu, kterou si myslím, že Česká republika v této chvíli velmi, velmi potřebovala. A velmi mě zaujala poznámka pana Čecha z Evropské komise, který zmínil myšlenku určité institucionalizace těch dalších kroků, které bude potřeba udělat, aby ta koncepce se zhmotnila. A to je ten zmiňovaný výbor pro kapitálový trh. Moje otázky jsou dvě. Za prvé, kam vlastně zmizel výbor pro finanční trh, který tady kdysi existoval a byl takový připojený k České národní bance, tam fungoval. A za druhé, nakolik je vám tato myšlenka blízká třeba obnovit takovýhle výbor, byť s užším tématem výbor pro kapitálový trh, který by, řekněme, byl tahounem a dovedl spojit všechny ty potřebné články kapitálového trhu proto, aby pomáhal komunikaci a sunout dál tuhletu koncepci. Jakkoliv nepodceňuji schopnost ministerstva samotného tu koncepci táhnout, nicméně ta pluralita diskuze v diskuzi je nesmírně důležitá a je vidět i tady v rámci tiskové konference, jak tady sedíte, že ta komunikace probíhá. Děkuju. Děkuju za dotaz. Spíš otázka, jestli je potřeba mít nějaké institucionalizované těleso pro ten účel. Možná při těch diskuzích, při řešení konkrétních kroků vyplývající z té koncepce se ukáže tato potřeba. Já zase v tuto chvíli vnímám, že na pracovních úrovních jsme se napříč rezortu tak stejně s asociacemi byli schopni potkat a v podstatě to dotáhnout do tohodle výsledku, který je tady na stole. Pokud se je pravda asi úvaha, možnost pro další úvahy, kdyby se ukázalo v průběhu prací na koncepci nebo na realizaci těch jednotlivých kroků, ukázat a udělat nějaký výbor nebo nějaké institucionalizované těleso, aby jsme nad ním začali přemýšlet. Teď tu potřebu nevidím, ale děkuju. A ta moje druhá otázka, jenom ze zvědavosti, jestli můžu. Kam se ztratil výbor pro finanční trh vlastně? To je možná otázka do pléna, jestli někdo byl členem výboru pro finanční trh a může přiblížit. Já už chápu, že je to retorická otázka spíš, prostě zmizel ze zákona, ne? To ne je tak na
Evidentně tady není nikdo, kdo měl historickou paměť, takže vám to chvíli neodpovíme. Říká tady pan Koblic, že v něm byl. Já bych možná jenom okomentoval, vlastně v té koncepci u každého toho opatření je napsáno, kdo jsou dotčené subjekty podle naší představy. Není to samozřejmě uzavřená kategorie, když někdo se bude cítit dotčen, může se taky přihlásit. A spíše než, aby jsme měli nějaké velké těleso pro celou tu koncepci, budeme spíše směřovat pro nějaké pracovní skupiny na ty detailnější témata, protože opravdu ty zájmy jsou různé, ty zájmy skupiny taky, a vytvořit jakoby jedno těleso, které by zajímalo, kde by zajímal každého všechny ty témata, asi nejde. Dobrý den, jmenuji se Petr Kováč, jsem ze společnosti C Corporate Finance a zaprvé také, protože už jsem na kapitálovém trhu nějakou dobu, tak velké poděkování, že něco takového jako koncepce rozvoje kapitálového trhu konečně vznikla. A měl bych dvě otázky. Zaprvé, jaký první hmatatelný výsledek aplikace té koncepce odhadujete, že uvidíme, že, nebo že se stane? Co si myslíte, že první z těch návrhů, které jsou v koncepci zaznamenány, doběhne do cíle? A moje druhá otázka směřuje jak k tomu, jak si myslíte, že bude jaká bude interakce mezi touto koncepcí rozvoje kapitálového trhu a inovační strategií do roku 2030, kde sice asi ve dvou zmínkách se mluví také o financování startupů a rozvíjících se společností, nicméně tam to nebylo nijak specifikováno a i ten, bych řekl, tým, který zatím pracoval, neobsahoval, myslím, příliš mnoho specialistů na toto téma. Děkuju. Děkuju. Děkujeme za dotaz. Určitě první hmatatelný výsledek je, že vláda tu koncepci schválila. To vnímáme jako velmi pozitivně. Co se bude dít? Určitě intenzivně budou pokračovat práce na účtu dlouhodobých investic, na zjednodušení formy akciové společnosti, ale samozřejmě jednak to bude otázka konsenzu, jednak otázka legislativního nosiče. Já bych se nerada v tuto chvíli jako zavázala k nějakému konkrétnímu opatření, prvnímu, jako té první vlaštovce, a nebylo by to dodrženo, ale určitě tyto dva instrumenty, nebo řekněme, tyto dvě opatření budou ty, na kterých budeme intenzivně pracovat, ale samozřejmě i na řadě dalších. Ta provázanost s inovační strategií, se strategií pro digitální Česko, tady je, jsou to takové jako dvě spojené nádoby v řadě oblastí, určitě v oblasti těch startupů. A tady v jejich případě věříme a takové indikace máme, že by pomohlo zjednodušení té formy akciové společnosti mnoho pro oblast financování a samozřejmě další. Takže to bude takové stěžejní a ty prolinky se tam najdou. Ale jak říkal kolega, ty pracovní skupiny se budou ad hoc vytvářet k těm kterým tématům. Tady určitě tím hlavním partnerem pro nás už teď je, protože už ty věci jsou diskutovány, ale samozřejmě ta legislativní konkrétní podoba bude ještě potřebovat další diskuze a v tomto případě Ministerstvo spravedlnosti a další. Tak, jestli můžu, já to ještě trošku doplním. Paní náměstkyně se svým týmem připraví harmonogram, to znamená, protože bez harmonogramu se nikdy nic nepohne. Tam se samozřejmě musí oddělit, první věc je legislativní oblast, druhá věc je oblast, která souvisí s takovými těmi technickými otázkami. Takže to určitě prostě bude teď následovat po této, protože tu vláda schválila koncepci minulý týden. Takže jenom, aby jsme si upřednostili, že jsme vlastně opravdu ve velice takovém krátkém čase po schválení, takže to bude první krok. Co se týče inovační strategie, to je materiál, který souvisí s digitálním Českem. Máte pravdu, že jsou tam určité provazby. Ono je to poměrně komplikované, protože ta inovační strategie, digitální Česko, ono to nejde úplně řídit z jednoho centra. Proto se připravuje takzvaný, pracovně to nazývají někteří kolegové, střechový zákon, ale berte mě za slovo, který by měl zastřešit tyto aktivity, protože každý ten rezort v rámci digitálního Česka rozvíjí z určité, já třeba pracuji pro mě zásadně online finanční úřad. Což je, a musíte si klást reálné cíle, že jo? Protože měli jsme tady v historii
příklad, kdy si vláda kladla cíle absolutně nereálné a potom prostě to zhavarovalo právě na těch, myslím, nějaká kdysi minulá vláda, zhavarovalo to prostě na, právě na těch IT technologiích, na té nepřipravenosti, protože legislativa je jedna věc a vlastně IT připravenost je druhá věc. A to souvisí s celou řadou věcí. Máme tady, každý ten rezort si táhne nějaký problém, různé vendor lock-iny a takovéto věci, takže to všechno prostě musí, takže bude jakýsi střechový zákon, který to zastřeší a pak vlastně se to rozpadne, ale do určitých částí, na kterých musí pracovat jednotlivý rezort. A že se to provazuje, to všechno právě musíme zhodnotit v tom harmonogramu, který paní náměstkyně připravuje. Děkuji. Ano, pan Doložil. Pavel Doložil, PDMD, Zlatá koruna. Minulá vláda připravila Národní inovační fond a ani ho nestačila rozběhnout, vaše vláda ho zrušila, takže NIF je mrtev a chystáte něco podobného a případně pod jakou gescí? Tak já myslím, že to chystáme poměrně dost, že už tady ta inovativní nebo inovační strategie, kterou představil pan premiér a kterou vlastně propaguje i na svých různých zahraničních cestách, tak je poměrně velice důležitá, zásadní a každý ten resort má s tím spojen určitý úkol. Takže podobná aktivita, jak vy teď říkáte, ta v plánu není. Děkuji. Ano, děkujeme vám za vaši účast. Tímto tiskovou konferenci končíme a pokud budete chtít ještě s diskutéry prohodit pár slov, tak budou tady k dispozici ještě nějakou chvíli. Děkuji a nashledanou. Já děkuji především všem diskutujícím za spolupráci a i na tom, že se podíleli na této koncepci a věřím, že ta spolupráce bude pokračovat. Děkuji vám.